Už po 13. rozezvučili desítky kytar v rukou mladých hudebníků táborovou klubovnu oblíbeného kytarového kempu. Uspořádala jej základní škola pod Vinohrady ve spolupráci se sportovním klubem 1. AC Uherský Brod a konal se v rekreačním středisku Brodského domu dětí a mládeže v Maršově. Tak jsme teda zkusili jinou formu, udělali jsme příměstský, ale vrátili jsme se k pobytovému táboru. Kytarového kempu se letos zúčastnilo 28 mladých kytaristů ve věku 7 až 16 let. Jsou to většinou žáci naší kytarové školy, základní školy pod Vinohrady, ale už několik let s námi jezdí žáci, kteří mají jenom hudbu rádi a chtějí s námi na tady tento kemp jet. Vždycky si vybíráme nějakou celotáborovou hru, letos je to teda hra Jumanji, kdy hlavním úkolem těch účastníků je najít 5 bájných diamantů a zachránit tím džungli. Jedním z vrcholů muzikantského týdne v Bílých Karpatech byla návštěva tradičního hudebního hosta, kterým byl letos frontman skupiny Reflexy Honza Grebík.